ochrany, lebo uvidíme celé i tu budovu. Praha nikdy nemala v svojej historii filmový festival. Boli nejaké pokusy, ale všetci dopadli zle. A vlastne február. Prichádzajúci hostia. Neboli si tu pred chvíľačkou, keď bol takzvaný čer. Každoročně uděluje. Ano, právě, správně. Je tak napadl, že nemám rád. Tohle je jak troška hodně. Všetky jsou plné dnes. No, chodce něco tam jítat. My to spuštěme až po 16. hodině dneska. To už ničo jde. Prvně poslední 16 hodin normálně. Štěný, tak jsem hodně zpěvat spolu, ale to hlavně hodně je večer. Teď se můžeme i posadit takhle. Jo. Marťan má naši žlutou barvu. Takže žlutá barva je farba Fedy a Fedy. Kdyby se otočte, nejde. Máte těžší, než se zdá? Je to těžší. Česko země přijde. A hej, to je celkem. Jaj. Těžká rola prezidenta. Máme pracovité brigádníky. Bude hrát orchestr, vedá? Jaký je to pocit na fotostěně? Ano, fotostěna. A potom se rozcházejí doleva, doprava. Můžeme si vybrat, pojďme tady dělat to.
naša moderátorka Jolana Vodánová. Dobrý den. Která bude večer uvádzat. Vidíte ji krásnou. Už se moc těším, vždycky to je radost. To je... Když tu byla Carmen... Dobrý večer. Budete moc mluvit. No určitě, jeden svém bude v každém případě, ke kterém budou chodit. Faro bude první, kdo u něj bude mluvit a potom hosté. A já možná bych si... Já tady v těch místech, nebo měli jste nějakou představu, kde ty stojany jako budou? Tady, kde stojím já, bude jeden a druhý bude takhle přímo uprostřed. Nebo spíš takhle možná na takhle trošku super. Těch schodů. Super, tak jo, děkuji. Tak a já vlastně jedinou věc, kterou já bych potřeboval... Farovi, tady se mnou vlastně budete celou dobu asi, ne? Já vás pozvu, já přijdu na tom začátku sama, mám tam nějaký krátký úvod, vítám naše hosty. Asi teda přečtu tu zdravici od premiéra Sobotky a pak vás pozvu, jo? A vy potom vlastně, protože už je, no jasně. Tady jako minulý rok stát, abych mohl tak jednotlivým oceněným gratulovat. Nemůžeme zdržovat. Chceme to zkrátit. Tak. Kde my pouze na tu jednu noc, na ten jeden večer postavíme kino. Já vám dám mikrofon, aby vás taky někdo slyšeli, že už mluvíte na kameru. Jo? Jo, tak jo. Dobře, tak já pánové děkuju. Já možná pak... Tak děkujeme. Bohuslava Sobotky a zkusím si to teda přečíst, jestli na to uvidím. Jak to prožíváte? To dítě už je plnoleté, už je dospělé, už má i vlastní názor. A hlavně už si dělá, co chce. Já v podstatě to nedokážu ani ovlivnit. Ale je v pořádku. Já mám se rozhodnout, že ty trénuje. Chodí do posila v ní. To je každý rok lepší, kluvější a krásnější. Říká Fero Fenič, ten muž, díky kterému tady vlastně Fabio Fest máme. Děkuji pěkně, Fero Fenič. A mám novou povinnost přivítat primátorku. Je paní ministrině, dobrý večer, já vás tady vítám. Excelo. A vy jste tady, vy jste tu. Čau. Takhle vysoko. Hurá prezident je tady. Čau. Hlavně, aby se vám pak to líbilo.
Můžeme se pozit na ulici, co se tam děje. No, všechno nejlepší vám přeju, taky moc krát za pozvání. Děkuji vám. A vy máte černý pohled, kdo to chodí? To mi si nedovolí. Pojďte spolu na fotku. Doprava. Ještě doprava na nás. A můžeme ještě samotnou. Jenom takhle. A tady na mě. Tady doprava. Vás na zahajovací večeru 24. ročníku v sále, o kterém minulý rok španělská hvězda Carmen Mavra řekla, že je to nejkrásnější kinosál i v takové sféře, že se letos poprvé zasnoubil. To byl Fezí. A už je to opravdu dávno, od roku 73, a jsem moc rád, že jsem tady. Dámy a pánové. Společnou rukou. Jan Tříska je nám od roku 1977, kdy emigroval do Spojených států, trochu vzácný. Ale naštěstí nás stále obšťastňuje svým uměním v řadě skvělých filmových rolí a divadelních představení. Jan Tříska, velké poděkování paní Dak. Chcem povedať, že nie som tu náhodou, lebo potrebujem si získať autorov, aby mi pridali práve aspoň pár riadkov a naviac, čo môžem dnešným kinematografii, aby ten ďalší diel bol aspoň takto bohatý, ak nie väčší. A vlastne každé diely ďalej narástali, že ste ešte nevideli. No, takže to je... Je to nádhera, musím povedať, že ani ja som si takto do filmu nesťahol. Ja aj fakticky som si do filmu nesťahol 15 rokov, ale možno film som smajte. Takže nech sa darí a nech úsilie vaše nevyjde na zmar. Čo teda nevyjde? Lebo ste jediný, ktorý niečo takéto unikátneho vytvorili. No ale hlavne to netradičný křest, jak sa tak dívam. Znehodnocuje a tým chceme povedať. Tá historie. Napriek tomu, že je to malá kinematografia, sú to prvé dejiny v rámci V4, ktoré takto vznikli. A už to nesí Fero. Nie, kto to bude zametať? Ešte budem, pretože...